vlaku číslo 3742 společnosti České dráhy Hlavní nádraží, Olomouc Hlavní nádraží, Červenka a Kouty nad Desnou, pravidelný odjezd 19 hodin 40 minut. Na koleji číslo 1 vlevo ukončete nástup do osobního vlaku číslo 3742 společnosti České dráhy ve směru Kouty nad Desnou, pravidelný odjezd 19 hodin 43. Vlak je připraven. Aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na koleji číslo 2 od staniční budovy. Po koleji se bude posunovat. Opakujeme. Po koleji číslo 2 se bude posunovat.
1 od staniční budovy. Po koleji se bude posunovat. Opakuji. Po koleji číslo se bude posunovat.
work.